Adélo, what then? I know, co pak se děje? Hej, máš něco? Ano, nejsem. Máš pro mě to hotový? Máš pro mě hotový nebo ne? Nebo budeš dělat pořád tu stripterku? Ne, já nedělám stripterku, já chodím kolem. Adélo, pojď sem. Ještě se neřek, že můžeš vody. Takže ty fakt děláš v baru stripterku? Opravdu? Opravdu děláš v baru stripterku? Jestli ano, tak ti můžu vyhodit. No tak to, já si můžu dělat co chci a ty nemáš toto právo mě vyhazovat. Ale na to mám právo. Ale nemáš, v pracovní době nemáš. Ale mám, v pracovní době právě nesmíš dělat stripterku v baru. To ti zakazuju jako ředitel zoo. No ale nemůžeš mi to zakazovat, ve volném čase můžu si dělat co chci. No to jo, ale v pracovní době ne. A ty jsi to dělal v pracovní době. Takže máš padáka na hodinu. Hodinovýho padáka, to znamená definitivního. Takže vypadni a... Hej, ale Albert, ty myslíš vážně? Ty nemyslíš vážně? Ale myslím to smrtelně vážně. Myslím to fakt opravdu smrtelně vážně. Opravdu smrtelně. No tak to jsi opravdu vůl a kreten a sobecký hajl. Sobecký. Adélo, pojď sem. To máš opravdu definitivního padáka. Myslel jsem, že to bude jenom hodinový a to je za porušení poradcovní kážně a tak dále. Crrrr, Hana už běžím. Je, ahoj. Dobrý den. Ahoj, Bene. Crrrr, je, ahoj, Bene. Dobrý den. Ahoj, ahoj. Ahoj, jak se máte? Dobrý den. No, byla to dlouhá cesta. Jak se vám tam líbilo? No, můj tatínek se zabral do nějaký jiný stripterky. Aha, aha. Takže on se zvyky zrozešel. Ježišmarja, no tak to je smůl. A co vy, jak se máte? No, já jsem mám v pohodě. No tak pojďte dál, udělám vám kafičko. Pojďte, nebo do rodiče. No jasně, pojďte dál. Jen pojďte dál. No tady se to vůbec nezměnilo. No to vůbec, se to tady nezměnilo. Tak pojď, sundej si bundičku. Tak, pojď, my taky. Pomůžu, pověsíme, všechno uděláme. Ano, jsem přece tvoje babička. Nebo vlastně teta taková. Tak, dál. Tohle v tom bytě se vůbec nic nezměnilo. Prut. Vš. Tok. Dobrý den. Je, ahoj, co tady děláš, prosím tě ty? No, promiňte, to je totiž syn tady tý paní. Dobrý den. Dobrý den, vy jste paní. No, rád vás poznávám. Charles, ano, vy jste matka toho majitele. Ano. Takže vy jste matka majitele tady toho baráku bývalýho. Ano, přesně tak. Jsem bývalá majitelka, teda ano. Ano, jste bývalá majitelka, takže můžete tady klidně bejt a klidně můžete si dělat, co tady, co chcete. No, rád vás poznám. A co ty? Půjdeš na fotbal? Ale ono moc fotbal nebaví. Ale babi. Ale jen ho nechte, ať si dělá, co chce, je důležitý, že je sporté. Šup. Takže pozná i svůj bývalý pokoj, no tak to je úspěch. Ano, to je jeho bývalý pokoj. No, tak vidíte to. Takže počkejte, já si sundám bundu, tak a jdu si s váma popovídat. Jak se vůbec má pan majitel? No, pan majitel se má úžasně. A kde teď pracuje vůbec? Ale půjčil bys mi prosím loďku. No tak to ti nepůjčím vůbec. Ale proč mi nepůjčíš? Proč, abys si chtěl loďku dát? Prosím tě, dej mi loďku. No tak to ti nepůjčím vůbec. Vůbec to ani na to ne. Ach jo, takže to je ten úkol, jsem bohužel nesplnil. Co pak se tady děje za teatr? No, čekáme na pana ředitele. Co pak se to tady hergo děje? Můžete mi to někdo vysvětlit? Je, Alberte, takže ty jsi... Ano, vy jste přišli na můj... Tady ta... Tak co? Hele, Alberte, bohužel to potvrdila celá asociace. Bohužel vyhazuješ. Bohužel končíš, tato asociace je neschopná. Prosím, co si to dovoluješ? Já tě vyhodím. Vyhodím tě. Pardon, prosím vás, tady je starosta. Prosím, můžete prosím přestat mluvit. Tak, Albert, ahoj. No nazdar, co to tady je? Hele, tady ta asociace neplní, co má, takže prostě jsem ji vyhodil.
Ale přece, jak jsme si řekli, že nebudeš nikoho vyhazovat. Jestli jsme si to řekli, že nebudeš. Hele, prosím tě, uklidni se, jsi rozrušený, tak. Hele, klid, prosím tě, klid, vidím, že jsi rozrušený, pojď nahoře se mnou do kanceláře, tam o tom se potom pohovoříme. No to vůbec, protože okamžitě uplatnutí tě vyřazuju na post ředitele. Paní ředitelko, jste tady někde? Ano, výborně, pojďte prosím dál. Máte nadále zájem dělat ředitelku? O, ježišmarja, to je tak narychlo. No jasně, děkuji, Aničko. Tak vítejte zpět na palubě. Hezký, hezký, bravo, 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 bravo. Děkuji vám srdečně. Tak, dáme si ještě jednu část. Takže dámy, dneska půjdete zničit Alberta. Aby vám to bylo jasný, prostě končil jako ředitel, ale musí končit jako úplně jako v asociaci. Má přece toho svého tatínka, který je majitelem té velké asociace firmy, takže budeme ho muset vyřešit. A potom jeho synáčka a jeho matičku. A prosím tě, proč jsi řešit na fru Alberta? No, protože je to hajzl a my přece bráníme hajzlům, aby nebránili tomuhle tomu. Takže prostě musíme zničit hajzly. No tak to už děláme furt, ještě se nám to pořád nedaří, stále čámci. No tak to se nám daří, ale vy neplníte vaše úkoly. No tak to plníme, to máš smůlu. Ale já plním, co plním a vy vůbec, no tak to neplníš. To je jenom díky nám to, my dvě jsme našli ten obraz. Můžeš se klidně podívat, Charlesy. Je to tam určitě, ten obraz. No tak se to podíváme, co pak jste vy našli. Vy, no, takže vy jste vyrobili kopii. No je vidět, že se začínáte snažit, nejste myslel, že to samé. No ale my jsme to zkusili to ukradnout. Proč jste se požili pana Frantu a pan Franta Zizou nám to přinesl? No tak to je úžasný, to je skvělý, tak no víte, tak nakonec víte, jak vám to jde. Víte, jak nakonec se snažíte. No akorát, že co ten Albert, co ten jeho tatínek? No tak to nevíme, co s ním. No tak to musíme vyřešit. Si nám jste vyřešili a teď kontakt. No tak to je trošku složitější, protože tatínek je trošku složitější gesto. Je to úplně něco jiného. No, hlavně čas, hlavně tohleto musíme se nás bavit. Prosím tě. Zbav nás toho a my budeme dělat, co budeš po nás chtít. Tak to budeš náš toho, nebo ne? Nebo tě zažalujeme na policii, že nás omezuješ. No tak to ne. No to nemáš pravdu. Ale na to nemáš pravdu nás bránit. No to mám. Vy jste nesplnili vaše úkoly. Jak by víte, co by se stalo dál. Mohl bych vás ohlásit taky na policii a mohli byste skončit trestným činem. Že kradete obraz. No tak to nekrademe. No to teda kradete. Já jsem, no a nakonec mám vás radost. No tak vidíš. A úplně poslední díl. Tak, tady nesu Albertovi ty papíry, tak. Chtěl ty lejstra, ty má lejstra. Tak, ty to chtěl po mně a vůbec tady není. A dobrý den, a dobrý den. Dobrý den, co pak tady děláte v ředitelské kanceláři? Přišel jsem tady přinést paní ředitelce bonboniéru. Oh, tak to je šlechetné. A co vás si chcete, nebo to je pro mě? Mluvím, prosím, do toho teď natáčí. No takže, ne, to není pro vás, to je pro paní ředitelku, prosím. Oh, tak to je šlechetné. Pro paní ředitelku. No ano, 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 to pro paní ředitelku. No tak já jí to pak předám určitě. No tak vidíte, a kde pak je paní ředitelka, co vůbec dělá? Je na nějaký konferenci nebo je u starosty? No samozřejmě, že u Bavora, kde jinde. A to tam chodí hodně často? No ano, chodí tam, hodně často tam chodí. A proč tam chodí? Počkejte, tam jsou ořechy. No tak to jí nedá, víte, ona má totiž alergii na ořechy. Ježíš, tak to se omlouvám, tak to jsem opravdu nevěděl, že ona má alergii na ořechy. Tak jako bym nějaký sojový boby, tak přivezu z Afriky. To bude asi lepší, já teď kompletím do Afriky, protože to tam není, takže můžu odletět do Afriky. A teď musíte požádat o volno, to nějak nejde. No tak jí zavolejte. No tak já jí zavolám. Ona tam, paní ředitelka, teď tady není, bohužel, ona je takový mezi vnukama. A nevymyslejte, nebo jí kryjete? Ne, já jí vůbec nekryju, vůbec tak nejde. No tak teď bude muset hledat, paní ředitelko. No, paní ředitelka se nám opravdu asi ztratila. To je šok, to je šok. No tak to je opravdu pruser, jak se může ztratit paní ředitelka. To opravdu, to je strašný. Zavolejte policii a ať vám děti začne řečit.
No tak to není vůbec, Michu. A vy, i si kryjete, tak vás zažaluju. A vy vám to bylo jasný, vás budu žalovat. No tak to ne, to nemusíte zase. No tak to jo, to je moje povinnost. Tak tady to máme. No a to bylo konec část, už můžete dát třeba babičku si do ní. Tak. Pojď, Miláčku, pojď, jdeme. Dneska už ty práce jsme měli opravdu dost. No to jsme měli, to máš pravdu, Aničko. Ale co teď budeme dělat? No hele, uděláme si romantiku. Překvápko. Ježišmarja, já jsem vůbec nečka. No to ne, a my, tebe taky. Doma někdo na rozky? No přece ty máš. Všechno nejlepší. Anička má narozeniny. Cože? Já to vůbec nevím, no jasně. A co se stalo vůbec? Buď v klidu. Hele, prosím tě, nekaž nám to, ano, já jsem se to strašně těšila na tu oslavu, jsem se na ní těšila. A vy, Adame, půjdete určitě slavit s náma. Vy jste jí přece přítel. Ty jsi vařila? Ano, vařila podle rádi hrušky. No tak to je úplně nejlepší, vařit podle rádi hrušky. A proč jste si nezeptali mě, jsi no, tak to se neptej, holčička, já mám radost, že už tě je 20, ale bohužel musíš se chovat jako dospělá už, prosím tě, ano, chovej se jako dospělá a vy, Adame, vy jste jistu. Posaďte u nás. Ahoj, sekre, tak všechno nejlepší. Hele, díky, ale já narozeniny nemám, pokud mi. Ne, to je to prostě taková sešlost, že máš takový oprýma pst. A co ty? A ta tvá. No, my už jsme se rozečtili, já mám teďko jinou. No, vážně? Ty máš teďko opravdu jinou. No jasně, já mám teďko opravdu maminou. Co tady řešíte? My tady řešíme, že tady ten můj bracha má jinou. Cože? No ano. On má jinou? A proč nám to neřekl? No nevím, nechtěl to říkat, skrýval to. A proč to skrývá? Proč to vůbec skrývá? No tak to já nevím vůbec. Tak to vůbec. A to bylo z dnešního dílu všechno. Díkám za pozornost, děkuji tu, že sledujete moje videjka. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a komentář. Nezapomeňte odběr a komentáře, nezapomeňte zvoneček. Aby vám takový další videjka už neunikly. Takže já vám děkuju. A to byl další díl ze Zoo, jak jste chtěli. Takže děkuji vám za pozornost a u příštího dalšího videjka se na vás budu těšit. Naschle, ahoj.